En Slovaquie de l'Est, les habitants de la ville de Košice ont été gênés par le bruit des trams passant par le centre-ville. La métropole a alors décidé de moderniser les voies, concrètement sur l'avenue de la SNP. La société Brands Europe a installé un absorbeur de bruit sur les voies avec la fonction de retenue d'eau Brands Staret. Jedná sa o unikátne patentovo chránené technické riešenie útlmu hluku a vibrácií z koľajovej dopravy pomocou sendvičových dielcov vyrobených z prepracovaných syntetických textílií automobilového priemyslu a gumy zo starých pneumatík. Syntetický recyklát okrem tlmenia hluku a vibrácií zadržiava zrážkovú vodu, ktorá neodteká do povrchovej kanalizácie a tak má možnosť sa postupne odparovať. Puis, la végétation plantée profite de l'eau retenue dans les absorbeurs, qui, ainsi, deviennent des espaces verts naturels intéressants de la ville. Le reste des surfaces des absorbeurs est constitué de gazon artificiel de qualité, d'apparence naturelle. Bien qu'il s'agisse du gazon synthétique, l'incorporation de sa couleur dans l'espace de la rue contribue à son apaisement d'une manière importante. Tento proces pozitívne ovplyvňuje mestskú klímu, ktorá je kvôli husto zastávaným plochám oproti otvorenej krajine vždy suchšia a teplejšia. Koľajové absorbery hluku s funkciou retencie vody sú schopné zadržať až 80 litrov zrážkovej vody na metr štvorcový. Jedná se o slovenský patent, který je vyráběn na Myjavě. Na 100 metrů tramvajové tratě se využije odpad z výroby 5,5 tisíce vozidel. Jsou to vesměs odstřižky ze sedaček, koberečků, filtrů a různé další textilie, které v nových autech se používají. Kromě toho se využije odpad z průmyslu gumárenského. Při výrobě zase 100 metrů tramvajové tratě zpracujeme skoro 4 tisíce starých pneumatik. Z našich měření, které jsme prováděli, jsme prokázali, že útlum hluku představuje zhruba 5 decibelů, což znamená, že vlastně ta tramvaj v tom prostoru města se zcela ztratí. L'utilisation des tissus synthétiques recyclés et du caoutchouc résiduaire satisfait les critères de l'économie circulaire. Après la fin de la durée de vie des absorbeurs, c'est-à-dire après environ 25 à 30 ans, ils peuvent être de nouveau recyclés. Pour ses qualités écologiques, l'absorbeur de bruit avec la fonction de retenue d'eau Brands Staret a été récompensé par le ministère de l'Industrie et du Commerce. Au Sénat du Parlement de la République tchèque, la technologie a remporté le prix principal, le meilleur produit en matière secondaire de l'année 2018. Cenu si přichází převzít pan Jan Eisenreich a my mu samozřejmě srdečně gratulujeme a převezme vázu z českého bezolovnatého křišťálu Moser, kterou věnovalo Ministerstvo průmyslu a obchodu. Tato krásná váza mě byla předána za první místo za výrobek v oblasti podnikatelské sféry. Tento projekt byl připravený pro zejména tramvajové tratě, nicméně v tom následujícím kroku předpokládáme, že budeme oslovovat i klasickou železnici. Je to pochopitelně vždycky boj mezi tím, abychom nesnížili bezpečnost, zajistili komfort, ale nazpátek využili tu plochu pro přírodu, pro životní prostředí a hlavně pro zadržení vody v místě spadu.